Dobře. Uf. Hello there. Oh. Myslíš si, že nevidím tento tvočko? Jo? Myslíš, že to nevidím jako? Myslíš, že jsem si to jako nevšimla? Jo? Jo? A já. Jsi jako tajemná, jo? Tajemná, ale lidi to růžový očko. No, a já jsem... víš, s čím to ladí? S tou kytkou? Já jsem toho. No však jo, já jsem detektiv. Myslíš, že jsem si toho nevšimla? To je dobře, že jsi toho všimla, to bylo to. Logicky, jo. Ale já mám očko a ty ne. Neče se. Million man. Takže já vás vítám do našeho videa a dneska tady máme aktualizace. Okay. Whatever it takes! A dneska tady budu mít aktualizace tady s Adou. Hi. Čus. Ada je takový ten retard, který s náma hrál Runners and Hunters a jel asi tak 10 km cestou, jen tak, pro zábavu a protahovala to na 20 minut. Pohodička, jo. Pohodě, tak jo. Dnešní aktualizace jsou takový, prostě o ničem v uvozovkách. Je teda nějaký kůň, novej, vůbec teda jako nevím, neviděla jsem ho. Zóny, prostě vole, zóny. Dobře. A mám quest u cirkusu, takže asi prostě jdeme tam. I think. Počkej. Co pak? Co nám řekneš, Ado? Musím se vypnout rotaci mapy, protože mi to hrozně irituje. Super. Hrozně mi to vadí. Okej. Okay. Už se řítím. Yeah, oh my god. Už se valím. Je tam nějaký? Tam je port, že jo? Yeah, asi, ale pojedu pěšky. Tak počkej na mě. Času dost, pohodě, já se nemůžu. Já mám level jedna špatnýho smajlíka. Nevím jezdit. To víš, já se o své koně nestarám. Kdyby na mě někdo zavolal takovou tu asociaci na ochranu zvířat, tak rypnu. Já tě nahlásím, brácho. No radši ne. Kamo, projedu to, nenarazím. Jo. Oh, můj bože. Počkej. Kamo, ta holka vyjela do cirkusu, ale... Idris, teda Irdis. Počkej, to se smála holka, tady. Nebo... No, okej, okay, dobře. Tady! Tak ukaž. Ada, come close! Follow up with Irdis. Idris. Mně se líbí hrozně, že má jiný oko, každý oko jiný. To je můj poník! Proč tam jde můj poník? To je tvůj poník! Proč tam jde tvůj poník? Proč tam vidím mýho poníka? Já taky vidím tvojeho poníka. That's not fair. Oni ho promění v zebru. Proč by to dělali? Koukej na ňu. Ale proč mýho poníka? Můj poník je krásný takový, jaký je. Proč ho měníte? Au, flash. Oh, fuj! Páni! Oh. Páni! Kamo, ta old grafika? Pěkný. Co jsme se dozvěděli po dnešním díle? Idris je špatný kouzelník. Jo, ten jsou. Aha, on to, oh dear. Bože, ten je tak bad. Tak pojď, co děláš teďka. Neboj se toho, bráško, pojď. I want that. That's so cute. Jak jsi to udělal? Come on, ten rostom, jo. Small here. To je dokonalé. Tak co domů, prosím. Ty dělá zvláštní zvuky, slyšíš to úplně? Jo, ono to nemá řechtat, no, co dělá nějaké. To zní jak umírání, jak když jsem na matice. Než jak to je prostě jak zebra, no, já to chci. Kolik to stojí? 500 pade, ty jenom. Ty píčalo, gimme. Ty to máš? Já si ho koupím. Jak ho mám pojmenovat? Spást něco, rychlý stripes, you know. Ametyst. On má krásný fialový očka. Růžový takový. Má, no. Kam budem ametyst? A to druhý bude... Kupuješ si ho taky? Ne. Ne. Ok. Až v sobotu. Ok. To víš. Já nešetřím. Ametyst. Tak něco jako drop, nebo něco? Drop? Drama based.
Chápeš, to jeho řechtání, v filozofkách řechtání, je prostě drop. Já a vybírání jména, jo, to je klasika, vždycky na těch strávím třeba polovinu dne. No, oni si myslí, že jsem Čůča, jo. Jako fakt? Jo. Vidí, tato je Ada Čůča, někdo jiný, Čůča je Slovenka. A já. A já můžu rozprávit po slovensky a bude Slovenka. Nevíš jméno? A co? Je tam něco s pruhama? Ne, myslím, že ne. A Matty s Joey? Ježíš, Mína! Nazdar, Mínu! Tady je Mína! Nazdar! Ok, autistěte se. Amethyst Magic. To je strašně originální jméno. Nebo tak mu dej... Ado, chceš psa? Ne, nechci psa. Ne. Kapitále, omaga. Nebo tak mu dej Tiger něco, jako chápeš, tygr je pruhovaný. Ty z tebe něco vyroste. Já budu možná Amethyst Joy prostě, jakože se furt lemí jak zebra, chápeš? Asi jo, dáme mu Amethyst Joy. Asi jo. Teď si jde pro něj. Připne prstíčky na to a jdeme. Tak se načíná. Ona chtěla, prý, uděláme fotku, já jsem to lívla. Já jsem dark a for pick up. Jsi, okay, já jsem zlízlou. Jsi se v pořádku? Čekám. Co se žereš? Kámo, to je strašný, jsem pokaždý, když s tebou volám, tak mi něco jíš. Včera KFCčko, kvůli kterýmu si nepřijala ty další... Ne, nebudu se rozčilovat. A to za to mohla jamy? Jasně, chudák jamy, smeď to na jamy, fakt. Chudinka, tyjo. Oh my god, já si na něj nebudu brát žádný vybavení, to by zkazilo ten efekt. Mhm. Hustý. Vy s ním nejradši ladila, ale nemám s čím. Co to mám za cíny? Hej, ten můj set, co mám teďka, ne? Ten fialový. To je tak cute! To je hustý! Pojď ven! Dáme bitku, pojď ven! Dáme bitku? Oh, hello there! Koukni na to! Mago! Má hrozně hezký zajímavý taky zbarvení, on prostě nemá klasický jakože to, že zabraje... No to je zóny prostě, ne? Pouny, ale zóny. Ty kráso! Oh, cože? Ta lisinka... Co? Počkej, co? Ok, já měla asi vidiny. Mě připravilo, že mu ta lisinka prostě prosvítila. Jo! Kámo! Ona mu ta lisinka začne zářit a potom zase zmizí. Prostě v jednu chvíli... WTF? Teď jsem dostala, vole, ban na chat, chápeš? Mhm. Oh my god. A co ta lisinka ještě jednou? Počkej, ta lisinka prostě začne zářit. Ona je normálně, jako v pohodě, vidíš, a teď se začne zářit. No to nevidím. Oh, je to vidím! What the fuck? What is it? This is amazing! Počkej, teď přijde... Oh. To je dokonalé třeba. Teď právě úplně celý. Ty krása. Já mám poníky strašně ráda a chtěla jsem si koupit nějakého dalšího, ale nevěděla jsem nějakýho. Ale tohle, jakože halo... On má v hlavě normálně úplně jinou dimenzi, kámo, prostě. On nemá mozek, on má jinou dimenzi, chápeš? Pocho, to je někdo jak nějaký rychlý strač, ty vole. Viděla jsi někdy poníka, co měl místo mozku prostě jinou dimenzi? Já teda ne, jako. Kámoško, to prostě... Místo mozku jinou dimenzi, tak to je jiná liga. Nevím, něco v tom mozku skrývá, je to hrozně tajemný, víš jak. A já, nastupiště 9 a 3 čtvrtě. Oh fuck, počkej, tak nic. Počkej. Tak nic. Prej dneska ne. No, today. Dneska zavřeno. Ale má klasické nemec jako poník, což je možná škoda, mohl si s tím víc pohrát, ale jakože nápad hezky. Ale dělá...
To jsi v pořádku? No. No. Oh no. Taky. Mě to hrozně připomíná hru o Zoo Tycoon, jakože z dětství. Jo. Ty zebry tam furt, že jo, takhle hekali. Mhm. A tak to zebry tak normálně hekají, že jo? Já vím, ale prostě jakože mi to hrozně připomíná úplně. Ještě je market v SV. A, to je nezáživný. Píp. Ještě nepřišla ta správná chvíle. O, teď oni udělali úplně stejnou animaci, to bylo cute. A teď. No jo, stálo za to na to čekat. Takže já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Můžete napsat název na tohle koníka, nebo spíš na tuhle zebru. Zebrokoně. Nevím, to je jedno. Každopádně děkuji, že jste se na tohle dívali. Děkuji, že tady se mnou byla Ada. Co? Takže já se tady s vámi rozloučím a zatím čus! Čus! Did it.